Nazdar, to je dost, že jdeš. Pojď, mám to pro tebe. Jsme spokojený, kamaráde. Tam ta-da-da. To jsou ty moje zlaťáci. Tady ten Rudach, ten je automat. Tam si kopneš Dčko jako důchodce a neděláš, kamaráde, nic. Nebo si vem tenhle nákladáček. Na předku můžeš vozit svoji holku. Nebo svýho kluka, já nevím, jak to máš. Hele, a na tomhle kole, na tom měli Němci obsadit Polsko. A to byla nějaká jízda holku. Co je? No, já bych potřeboval horáka. Hele, hoši, proč mě takhle zkoušíte? Proč mě takhle trénujete? To je samý karbon, elektronický řazení, hydraulický brzdy, celopéro, že jo? To je úplná degradace poctivýho kola, mládenci. No jestli nemáte horáka, tak... Kdo ti říkal, že nemám horáka? Co to je za keci tohleto pořád? No tak jdeme. No tak, pojďme, pojďme. Tak co? Tak ty jsi chtěl horáka, mladé, jo? Tak tady ho máš. Jak ti říkají? Horák. No tak vidíš. Padej, pane, neměl byste lepejníčko na kolo. Na mě jdete. No kde jsi, mladý? Vy ti jde závod. Ha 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 ha!